Na Vaška jsme narazili úplnou náhodou na internetu a to video se nám strašně líbilo. Takže jsme se vlastně tak nějak jako rozhodli, že takovýho kameramana na svatbě chceme. Hlavně já jsem se teda rozhodla. A vlastně z jeho prací jsme byli strašně spokojení a nadšení. Vlastně když jsme viděli výsledný video, tak nás to úplně vrátilo vlastně zpátky do toho dne. Myslím si, že tam zachytil úplně vlastně veškerý ty důležitý okamžiky. A vlastně úplně to navázalo tu atmosféru a pokaždé, když se to do dneška pustím, tak prostě jsem zpátky na tom místě, jsem zpátky s těma lidma a je to vlastně úplně, jak kdybych to prožívala prostě pořád. Nebo během toho dne jsme hlavně oceňovali vlastně to, že nás do ničeho nenutil, nesnažil se nás stylizovat, vlastně točil opravdu to, co se tam dělo, vůbec do toho nějak nezasahoval a vlastně nechával tomu všemu volný průběh. Což si myslím, že je strašně super a vlastně vůbec nás to nějak nestresovalo.